Et d'un éclair pas chlembé,
Janko Bendy. Děkuju. Standing ovation. Nevím, ako sa viac pridať. Wow. Prišiel som sa priživiť. Pozadu. No bolo to odspievané v námoci. Ďakujem. Príjemné privítanie po dlhom čase na Slovensku, čak? Áno, je to pravda, ja som po dlhý době na Slovensku, a teďka vôbec nemôžem mluviť, díky vám. Tak to dojalo, bolo to veľmi pekné, ale zase ty si dojal toto ľudí a všetci tí, ktorí tu stáli, už dopredu vedeli, že takto dobre zaspievaš. Čak, toto bolo vaše standing ovation pre všetci tí, ktorí tu stáli už od 8. kvôli tebe. O čo bola táto skladba, prosím ťa? Lebo po romsky viem len naozaj veľmi hovorovo. No co, ja taky moc romsky úplne neumiem, ako doma, mámne, taťkovi rozumiem, ale když mi mámka s taťkou vyprávila, tak je to o muži, ktorý stratil svoji ženu, deti, celú svoji rodinu a i přesto šel dál, i přesto, že měl prostě takovouhle těžkou událost za sebou, tak prostě šel dál a pořád zpíval, i když ho to bolelo, ale pak nakonec byl stejně takový ten happy end, že se k té rodině jakože vrátil a... Je tak, ale on tam netrafil domov vlastně. No, nějak tak. Lebo to vyzeralo, že nějakou tragédiu. Tak ono tam toho příběhu je víc, každý si to může podat, jak chce podle sebe. A pardon, kdo to hovorí po romsky z vás? Či jste rozuměli? Rozuměli jste? Ta romština je rovnaká na Slovensku aj v Čechách napríklad, alebo ako to tady, no môj táta mi pořád říká taky všechno od rodičů, viem. Oni říkají, že tady na Slovensku je víc po staru a tam v Čechách u nás tam mluví taky trošku jinak, jako, ale rozumějí si všichni. Už máte jako německou romštinu, už máte viac. Tak... No to já nevím asi, jo, já nevím. Ako sa ti darí, Janko? Kde byla stále Janko, prepáč. No jasně, děkuji. Jane, jak se ti darí? Daří se mi skvěle, teďka budu vydávat nový single 1. září, to je september, 1. Septembra. Po romsky je september, jako? Ježíš, jak se řekne septembru, mi to září, já nevím, o septembros. Septembros? Alebo Dick September, ne? Takže vydáváš single? Ano, nový single je s videoklipem, ale jako teďka makáme na hodně nových věcech, takže se moji fanoušci mě mají na co těšit. Tak, my jsme se velmi těšili, že jsi tu zaspěval a naozaj v dobrom vzpomínáme na tu první československou superstar, tam si byl třetí, si byl? Čtvrtý. Ale dajme třetí. Jo. Vlastně si to vyhrál. Myslím, že jsem to dotáhl docela daleko, třetí místo. No, daleko. A tady si mal, nevím, velmi málo rokov, 16? 15. 15 rokov a teraz už máš 20. No. Starý člověk, takto, že si se vůbec starý člověk, že si se na cestu vybral vůbec z těch Čech. Tak to se velmi těšíme. Nech se ti darí. Jan Bendy. Děkuju. A ještě jsem si chtěl zeptat, může se s tebou udělat selfie? Tuto takto? No jasný. Aj so všetkými? No jasný, tak když tam všichni síry, aby jsme tam všichni šli vidět. Ale já mám pocit, že tam nejsou tam úplně všichni. Jo, jste tam, tak zamávejte všichni. Máme tam, super, děkuju. Mějte se krásně, ahoj. Ahoj, Jan Bendy, děkujeme.